Tak Marku, dneska to těsně nevyšlo. Co si myslíš, že se musí změnit vzhledem k Zíčku? Musíme se vytlačit do brany, vystřílet, dostat tu na tu branu, oni dobře blokujou. Pro nás obrance to je docela těžký prostřelit z modrý, ale musíme tam prostě dostat těla před tu branu a být silný kolem brány, jak před naší, tak před jejich. Po předkole z Boleslaví jste měli 4 dny pauzu, stačilo to na regeneraci? Jo, stačilo to, jsou odpočatý, škoda, že prostě nám utek, jsme dostali 2 rychlý góly a pak už to samozřejmě bylo těžší, ale myslím, že jsme bojovali až do konce a škoda na konci, že prostě jsme to tam nedotlačili, ten vyrovnávací gól, ale odpočinuli jsme si, takže v tom nebyl problém. Po těch 2 rychlých gólech to ale vypadalo, že jste se nesložili a pokračovali jste dál v tom, co jste měli předepsané od začátku. Jo, já říkám, jako škoda, že ten 2. gól byl takhle rychle po sobě, ale pořád bylo 2,5 třetiny, takže jako tam nebyl vůbec žádný důvod, je to prostě playoff, jako to nevzdáme jako ani vteřinu, ať už je stav jakýkoliv, takže tam nebylo, jsme vůbec neměli v hlavách, že bychom jak přestali něco hrát nebo. Dneska se hrálo skoro bez faulů, bylo vidět, že jsou Vítkovice připravené na to, že máte silnou přesilovku. Tak samozřejmě máme hodně silné přesilovky a ty zápasy to rozhoduje, takže čím méně přesilovek, jak pro ně, tak pro nás, samozřejmě oba kluby si na to dávají pozor. Takže tak, no. Tobě se ve třetí třetině podařilo krásným gólem snížit na 3-2, jak bys ho popsal? Tak tam jsme si to rozehráli, já jsem tam chtěl vjet do té druhé vlny, kdyby se to tam náhodou odrazilo nebo něco a naštěstí se puk dostal ke mně a já už jsem to chtěl jenom prostě propálit a dostat to na tu branu. Dneska vás podporovalo i hodně brněnských fanoušků, čím bys je pozval na zítřek? Takže určitě nic nevzdáme, budeme bojovat do konce a chceme urvat ten druhý zápas a jít za stavu 1-1 a zpátky do Brna.